my vás tady vítáme u dnešního speciálního 22. dílu. Dobrý den. Dobrý den, dobrý den. Pan herec, vlastně Jiří Krampol. Co jste vůbec říkal, když jsme vás oslovili na to, jestli s náma natočíte takovýhle krátký díl? No tak, co jsem říkal, no tak já jsem se zabýval cvičením v podstatě celý život a teďka na starý kolena se snažím, teďka teda není možný, nikdy chodím cvičit za normálních okolností do fitka, ale teďka teda cvičím doma. Mám takovou gumu, tak se s tím předstírám, že cvičím. Není to ono, ale snažím se. No. Když jste vlastně byl poprvý ve fitness, nebo kdo vás jakoby motivoval, protože... Karel Tuháček, to je trenér, který jezdil po světě a učil trenéry v celé Evropě. Dokonce i v Americe, byl v Kalifornii, tam měl nějaký, prostě tam absolvoval nějaký kurzy, přivez si různý doktoráty, profesury, přes tohleto, tak s tím jsem cvičil leta letoucí u něj, nejdřív v AXE, potom to měl na Flóře a pak v Karlíně a dokonce jsem byl spolumajitel, jsme měli fitness dohromady v Bohnicích a tak jsme sehnali bezvadný stroje. Jenže tam došlo k takové věci, že tam měl být nějaký ohromný barák a vůbec asi 3000 zaměstnanců, takže jsme mysleli, že ty lidi by tam mohli chodit, jenže oni to protáhli o 2 roky, že to bude až za 2 roky. Mhm. Takže tam chodilo strašně málo lidí, takže to bylo prodělečné, takže jsme to prodali. No. Vy jste i vášnivej vlastně vzpěrač, nebo... Ne, nejsem, ježíš, chraň pámu, to ne. Vášnivej sportovec měl... určitě, ale vzpírání vlastně no, to sledujete? Jsem dělal jako, no, to jsem dělal, no. To mě Tuháček do toho nutil furt. Ono to není moc zdravý teda. Uh-huh. A vlastně je tam clean and jerk a snatch, neboli trh a nadhoz, který z těch cviků byl pro vás? Já jsem, jako... my jsme dělali hlavně bench press, protože třeba ta mrtvá váha, tohleto, to je nejhorší, co existuje. Mrtvej tah. Mrtvej tah, to je nejstrašnější, to je nejnezdravější cvik, jaký existuje. To je jako kdyby někdo, to mi říkal doktor Hajíček, jako kdyby při každém cviku tě někdo přijel šmirkl papírem po páteři. A dneska na to zvedají klucíši přes 400, jo. No tak René Richter zvedne jednou rukou 358 kilo. Hmm. No, to bláho. Co? To je dost. No, to je dost, no. A jel jste spíš na nějaký výkony, třeba když jste jel ten bench press na nějaký ne, kilogramy no, nebo na opakování? Hlavně, já jsem chtěl hlavně se takzvaně udržovat, no. Já jsem měl přesný cvičební plán. 4x týdně jsem chodil pravidelně, pak jsem chodil plavat. No a když mi bylo... asi 43, tak jsem chodil skoro 5 let, jsem chodil na Klárov na sparring na box. Uh-huh. A jak se to dá skloubit, nebo jak se to dalo skloubit s tím hereckým stylem života? No já jsem chodil jako, no, ráno jsem chodil brzy ráno, před zkouškama. Uh-huh. A když pravidelně já jsem chodil s Honzou Vyšínem, to byl boxer normálně, velice dobrý, tak ten mě tam zavedl na ten Klárov a bylo to úžasný, to jsem byl jako ve formě docela. Mm-hmm. Hlavně na dechání. Jo, je to výborný sport a asi i ten trend teď toho MMA, vlastně Carlos Vémola je váš kamarád. No, to je úžasný člověk, ten se mně hlavně líbí, že on je nejenom, že dělá to, že je v té kleci, ale že dělá ještě třeba vlastní show. Jo. Mm-hmm. Vy jste vlastně u něj byl? Show? No, úžasný byl. Mě mrzí, že už nedělám to, nikdo není dokonalý, protože tam by byl on úžasný host. To jo. Já jsem ho viděl u toho Honzy Krause a to zabodovalo ohromně, protože ten Honza Kraus s těma ironickýma kecama, to myslím přátelsky. Jo. Tak ten tam bodoval úžasně, ten Carlos. A jak je na tom životospráva? Nebo držel jste nějaký, protože... spousta lidí, no, co navštěvuje fitness. No, tu zprávu, to bych řekl pravdu, moc ne teda. Ale teďka, jak jsem starý, tak už jsem omezil nějaký masa, takový ty vepřový a tohleto, to v podstatě nejím. A třeba nějaký vitamíny, suplementy?
No tak vitamíny, na to chodím na kliniku Sejes, kde děláme s Milanem Peroutkou, tam děláme pro ně reklamu, tak tam chodím na C-čko, na hořčík a tohle, to, co dřív bylo v krajici chleba a dneska tam už nic není, tak to člověk musí jako dodávat a vidím teďka, že jste tady přines nějaký... Já jsem vám vzal na ochutnávku, vlastně to je novinka, kterou vlastně náš shop nabízí, takže určitě vyzkoušejte. Co mi naroste potom? Tohle je na klouby, vlastně to je kloubní výživa. Je to novinka teď vlastně na trhu a on je problém s tím, že vlastně to není chuťově dobrý. Takže tohle je jeden z mála produktů, který je i který se dá vlastně v klidu vypít a není to jako... Není to hrozný. Tak, přesně tak. Pak jsem vám vzal ještě protein určitě. Dával jste někdy proteiny? Ne. Po tréninku? Ne. No jako po tréninku. Proteinový nápoj, no skoro po každý, no jistě. To tam právě ten Karel Tuháček to tam měl normálně. Nabídce. Jo. A poslední věc vlastně ještě jsou mysli. Tak to jsem nikdy mysli nejet, ale... Tohle jsou vlastně proteinové mysli. A to je tady od taky český značky Mixy. To je váš výrobek? Tohle vlastně není můj výrobek, tady je moje hlava akorát. Já jsem takový jakoby patron tohohle toho mixu crossfitovýho. Jo. Tak jsem zvědavý, jak vám to bude chutnat vlastně. A taky to obsahuje strašně moc bílkovin, což je v dnešní době pro fitnessáky asi to nejlepší. A já bych se chtěl ještě zeptat na to vlastně, vy jste ani za sebe nechtěl mít kaskadéra u nějakých filmů? No, nechtěl jako... Tak nejvíc to bylo, kde jsem teda byl omlácený strašně, to byla Nahota na prodej, kde bylo spousta rvaček. To jsem chodil 3,5 měsíce k policajtům do Malešic. Tam teda to byli normální zápasníci nebo judisti, karatisti. A ty mě nešetřili, ty tam vždycky někdo mě vzal plák tam se mnou. Já byl odklučený, oni si vůbec neuvědomili, že já to neumím. A tak jsme tam natrénovali řadu věcí. A teď mám jednoho kamaráda, se známe celý život, Františka Kolmana, to je jediný prakticky samuraj, který má 9. daná. Takže mi dali normálně... Judo mi dalo 1. dana jako za tu Nahotu na prodej, že jsem tam prý byl dobrý v tom, tak nevím, no, tak mě to udělalo radost, že mě to potěšilo. Mm-hmm. A jak jste na tom s ostatníma sportama? No tak já jsem hrál leta letoucí tenis, to jsem hrál prakticky celý život a teďka bohužel 3 roky, co mám to koleno, já jsem měl přetržený vazy, tak nemůžu běhat, tak jsem s tím tenisem přestal, ale chodím teďka právě na tu kliniku Sejes, kde mě to dávají dohromady, tak sice už žádný velký hraní to nebude, ale na to pinkání si myslím, že k tomu bych se ještě mohl vrátit, pokud mě pambu nechá naživu. Jak jste se dostal vůbec k první vaší roli, nebo k celkově tomu, že vlastně budete herec? No tak já jsem, jako jak jsem se dostal, já jsem zkusil zkoušky na divadelní fakultu, vzali mě, dokonce jsem to dostudoval. Ve 2. ročníku jsem měl dokonce prospěchový stipendium, čemuž nikdo na světě nevěřil, včetně mě. Hlavně vůbec jsem nevěřil, že se tam můžu dostat v životě na tu školu. No, maminka měla radost, že jsem dodělal vysokou školu. A pak se to začalo pomalu ty role. Nabalovat. Malá, velká, pak nic, pak to najednou, jako když... se zbláznili, to jsem asi 4 nebo 5 let. Tenkrát se mnou udělal rozhovor Miloš Skalka do Mladého světa. Pane Krampole, v kterém českém filmu nehrajete, protože jsem hrál ve všem. To mě cpali do všeho, jenže to byl taková vlna. No pak to ustalo, no a teďka na starý kolena zase se to vrátilo. Teď jsem dodělal v létě, myslím si, velice hezký film hlavní roli. Ve filmu Stáří není pro sraby, kde mám takovej sen, že tam jezdím ve Ferrari, a pak jsem si přál vidět živýho Fittipaldiho, tak přijel živej Fittipaldi, tak jezdím s Fittipaldim v autě. Tak to bylo jako takový, to bylo bezvadný, no a teď mi režisér Magnusek nabídl
roli ve dvou filmech, pokračování Bastardi 4, Bastardi 5, který začíná tím, že uškrtím s mladičkou Natálii Grossovou, uškrtíme Přeučilem. To jsem se chtěl ještě zeptat, vlastně, jaký máte plány, nebo jestli ještě takhle plánujete jako nějaký filmy nebo svoje třeba no, osobní projekty, no, tak ono teďka si toho plánovat moc nedá. Jsem rád, že vůbec v této době něco dělám, že dělám tady na tom šlágru, že děláme se Zuzanou Bubílkovou ten pořad. Je to hrozně baví ji taky, tak jsem rád, že to děláme. Pak dělám ještě jeden pořad pod zakrytým úsměvem. To je takový talk show s hostama, se zpěvákama. No a připravujeme ten film a jinak dělám několik, se Zuzanou Bubílkovou uděláme knížku. Pak ještě má s Carlosem děláme knížku. Je neležet na lopatkách se to jmenuje, má to krásný. Škoda, že teďka nevím, kde to mám, jinak bych vám to ukázal. Fotku, jak Carlose tělocvičně zabijím ohromným kladivem. Prostě, že to je jediný, jak se dá zabít. A nechystáte si i na YouTube? Na dráhu YouTuberů? No to... No, tak zkusíme to. No. Já si myslím, že na YouTube je místa pro všechny dost. Jo? A uvidíme, třeba se to chytne. Já jsem tady, nevím, rok a půl, dva roky točíme a jo. Je to sranda, no, je to sranda. A vy jste vlastně hlavní daber Belmonda i Louis de Finé. No o tom bych moc nemluvil, to bylo takový trošku, jsem byl kamikadze, že jsem do toho vůbec šel, protože dělat po Františku Filipovským Louis de Finého, to je šílenství, to je nesmysl. No, ty dva filmy, to bylo celkem jakž takž, ale tam to ostatní bylo blbý, to nebylo dobrý. A je to náročný, nebo jak to jako by probíhá? No ne, no tak náročný, tak třeba potom Františku Filipovským to nejde, protože ty lidi si na něj zvykli, on to dělal geniálním způsobem a kdokoliv jiný po něm přijde, tak si myslím, že nemůže uspět. No. Jak jste na tom, ještě bych se chtěl zeptat, se sociálníma sítěma? Já jsem vás včera hledal na Instagramu, nemohl jsem vás tam najít. Já nic takového nemám a nechci, protože já jsem zarytej nepřítel techniky. Já to živelně nesnáším. No. Ke mně to nepatří. Já to přeju mladý generaci. Já mám kamaráda jednoho v Americe, který byl ředitel výpočetního střediska, dělal na Kennedyho letišti všechny ty osvětlení. A ten říkal, já ti to naučím za 10 minut všechno, já to nechci umět. Chápeš, že fór je ten, že já to nechci. Prostě mě to nebaví. Zase aspoň když někdo mě vypráví o něco, o nějakým počítači, o nějakým internetu, tak to je jako když na mě mluví svahilsky. Já nevím vůbec, o čem mluví. Jo? No, dobrý. A ještě na závěr teda, protože jste časově zaneprázdněn, máte toho hodně, kolik znáte vtipů vůbec nebo historek? To jako já nevím, to se nedá říct. No tak vemte si, že jsem dělal pořad Nikdo není dokonalý prakticky v těch několika formách asi 12 nebo 13 let, no tak za 13 let ty kraviny musíte nějakým způsobem něco nazbíráte. No. A nemáte tam něco nakonec pro diváky z fitness odvětví nebo z řad posilovny? No mám jednu, chodil tam takovej mládenec tlustej, který tam cvičila vedle nějaká taková vychrtlina. A furt šlapala, furt chtěla být ještě hubenější, než byla, nevím proč. A ta trenérka jí říkala, no když máš chuť na sladký, tak si musíš vzít nezralý banán. Ona povídá, myslíš? Povídá, no a když si dáš k tomu mysli, tak uvidíš, to je úžasný. A tenhle ten cvalík, co tam seděl na tom šlapadle, povídá, hele, já ti něco řeknu, jo. A to si holky dobře pamatujte. Mysli a brokolice patří do popelnice. Tak to jenom jako bych chtěl říct na závěr. Ne, není to pravda samozřejmě. To mysli bude úžasný, já už se na to těším. My vám děkujeme za váš čas. Já taky děkuju. Ať se vám daří. Hezky, a
Vy to sledujte, samozřejmě doba je omezenější, takže pro vás budeme točit dále. Jakmile se otevřou fitness centra, tak pojedeme v plný parádě. Mějte se, ahoj. Ahoj.